Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 3. 61. 10. 44. 36. 28. 31. 24. 6. 68. 70. 51. 27. 72. 13. 35. 12. 1. 26. A číslo 76. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 5, 7, 5, 2 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.